Dobrý den, přátelé. Ahoj. Tak tady máme novou expedici, a to do... Kroměříže. Tak pokud chcete, můžete jít s námi. Tak přátelé, už jsme v Bohumíně, jak vidíte, už jsme ve vlaku, no a teď jedeme do Kojetína. Takže lidičky, už jsme v Kroměříži a teďko míříme do Muzea filmových legend. Takže svačinka na cestu a jdeme. Tak přátelé, jen jsem chtěl dodat, že ono muzeum filmových legend se nachází v Kotojedech, které jsou nedaleko Kroměříže. Takže tam teprve musíme dojít. Takže lidičky, už jsme konečně dorazili. Jsem zvědavá, jaké to tam bude, protože jsem četla komentáře. Komentáře jsou pozitivní i negativní. No takže uvidíme, no. Takže, no uvidíme, no. Takže jdeme, já se třeba těším, no. Tak doufám, že to nebude nějaké zklamání. A já jsem zvědavý. Takže přátelé, jak jste mohli vidět, tak mně se to tam líbilo, hodně těch soch bych bral určitě domů. No, nesmělo se tam natáčet, ale fotit ano, takže to jste sami ale viděli.
No, ale jako, mně se to tady líbí. Mm-hmm. Hlavně ty hororové postavy, že? To jako, když jsem se do toho zadívala, tak až strach z toho šel. No, vstupné pro jednoho je 250 korun. Ale jo, já si myslím, že to stojí za to, mají tam to fakt hodně těch postav a každý si určitě vybere. Jo, je to super, a kdyby mi to dali domů, vůbec by mi to nevadilo. No a teď už míříme zpátky do města, do Kroměříže. No a teď nám vede cesta přes hřbitov, tak se přes něho projdeme, no a půjdeme dále. No a teď už míříme do Květné zahrady. Je to tady takové pohádkové, ale pěkné moc. Thank you.
Tak přátelé, ale z těch schodů teďka se nám pěkně zatočila hlava. Výhled tady je krásný, no a my pokračujeme dál. Tak, já jsem si dal rybí file s hranolkami a Michalka si dala kuřecí řízek a hranolky. Jsou 3 hodiny, no a my už švidráme hlady, tak si musíme pojíst. Tak a teď už je za námi kostel svatého Jana Křtitele. Tak a už jsme na velkém náměstí a teď jdeme ke kostelu Nanebevzetí Panny Marie. Takže bohužel, ale kostel Nanebevzetí Panny Marie je zavřený, no a tak se přesouváme ke kostelu svatého Moříce. Tak přátelé, kostel svatého Moříce je pěkný, no a my se teďka odebereme na zámek. Tak a tady je mlýnská brána, no a hned vedle je zámek. Tak přátelé, chtěli jsme si koupit vstupenky, které se pohybují od 160 do 260 korun. O to by nešlo, ale bohužel nesmí se tady natáčet, no a ani fotit. Takže pro mě je to takové bezpředmětné. Samozřejmě, že bych se rád podíval na zámek, ale mám tady ještě jiné natáčení, takže raději natočím to, aby vy jste viděli více, než jít na zámek, kde prostě nemůžu fotit ani natáčet. Paní jí říkala, že tam nikdo není, že bychom vlastně provázala by jenom nás dva, tak jsme si řekli, tak to ani ne. No, takže asi tak.
No a teď se půjdeme projít přes Mlýnskou bránu do zámeckého parku. Takže lidičky, máme čokoládový koktejl a banánový, a ledový, zkusím. Tak mě chutná. No, takže já končím teď s natáčením. Tak přátelé, teď tady na chvíli odpočíváme v parku. Ještě se půjdeme podívat na ruiny v Podzámčí, na které jsem zvědavý. No a potom už pomalu se odebereme zpátky na vlak. Tak přátelé, už jsme zpátky na vlakovém nádraží. No a teďka pojedeme do Kojetína a z Kojetína potom do Bohumína. Tak přátelé, už jsme ve vlaku, no a jedeme do Bohumína. Takže lidičky, já jsem zkusila nějaký kuřecí vrap s grilovaným kuřecím masem a zeleninou. A David zkusil nějakou poctivou gulášovku. Tak uvidíme, jak je poctivá. Takže gulášová polévka byla dobrá, ale chtělo by to trochu více přihřát. Lidičky, ten kuřecí vrap s tím grilovaným kuřecím masem a zeleninou, ježíš, to bylo výborné, mě vás super pochutnala.
Tak přátelé, a tím by dnešní expedice končila. Lidičky, jak se říká, všude dobře, doma nejlíp, tak fakt se těším domů, protože jsem totálně unavená, no, ale bylo hezky. No a jak sami vidíte, už je večer, takže už se fakt těšíme domů. No a vy, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, napište komentář a uvidíme se zase příště. Naschledanou, přátelé. Pa, pa.